Tady, ty vole. Jo. Co to je tohle sta? Pojď se čas spadu, pojď mi jako. Pojď se na ty trny, vole. Ty bos, čo to? Jak se tam válíš, ty vole. A zdá, ty vole. No to je jedno, oni jsou stejně tlustý oba. Na tenhle asi jo. To je jedno. Pro je tam ten tady ne. No počkej. Říkám, jsou se stejně tlustý. Wow. Ty vej. No ty vole, co to půjde, hej. Posno, ty vole. Kdo tam bude vidět, týkám hned to leso. Já už asi vidět nebudu. Asi už ne. To prdele, mě v tohle zamotalo. Jdu na to. Vyď tam trochu to. Šoupnout, ty vole. Ha, ty vole. Jo, to se naklání, ty vole. To asi nepůjde, hele. No, to, to asi bude stačit, čověče. Na tu kameru. Jo, a úplně, nechci, ale. Nazár. Hej, ty vole. Kurva, o co ti... Tam je položená. Byla na něj musela nejistá zvačkou. Kdo to natáčilo, ty vole? Furt to natáčí. Tak to bude to. Ty bacha, tam to nejde jako extra nefes, jo, to není moc, jo. Jedno. Oh, ty vole. Dobrý žuch, ty vole.
suku. Táhám proud, z kterého si nám přijel zásuvku. Já už to nevím, jak jsem zaučil, tyhle, to bude závěrek série, tyhle. Jo, tyhle. A to bude jenom pojď. Ty jsi se chytil, ne? To bylo prostě přehraný, jak to říct nejde. Jak jsi tam dostal, tak byl tam, ty jsi tady měl věře, paha. Tam byly dvě větve, už tam nejsou ani jedna, vole. Ty vole, hej, ty jsi tu karáby ani nezavřel. Tak to je za to, jsem teda stalo pokolí tady to teda. Hej, ale to stává fakt za to. Já říkám, že tady kamera se bude hodit, ty vole. Tady to bylo záběr, ty jsem to smazval až do večer. To je jako čím mise. Ty vole, to bude ještě lepší, tohle to. Fajn, že jsi to zpátné. Já jsem se zase prostě. No, jasný, to je úplně to samý jako já, tyjo. Ty vole. To je zdravý, kdo tam tady bude sundávat. Já nevím. Já taky hned že... Au! Ty jsi tam pádil, jak jsi zlámal, ty vole. Tady větičku. Tam mohl zaučet, ty vole, taková důra, ty vole. A já to nic trvím, ty vole. Au! Tady sedím na větvi. Tam jsi já. Slyšel? Já už tam byl dvakrát, jo. Už jsi jí měl skoro v prdeli zaražil. Ale já tam byl už dvakrát, jo. Nevím, jestli tam po třetí, jo. Víte to? Víš to tady? Ha? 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 Já doufám, že jsi zapnul rec. Jo, dobrý. Dobrej týpek. Kdyby jsi tam vyfotil, ty vole, tak bych tě zabil, tak bych tě hodil za ty vole. Já jsem dnes fakt jen tak pojít za nic, no. Dobrý.